Moje jméno je Lenka Mrázová, jsem ředitelka Geoparku Ralsko a dnes bych vás chtěla pozvat na místo, které se jmenuje Stohánek. Stohánek je, my tomu říkáme, maják uprostřed lesů, je to pískovcový skalní suk, který je vlastně pozůstatkem Tabolové hory a je z něho nádherný výhled, můžete z něj vidět vlastně tři hrady v okolí, a to je Ralsko, Bezděz i Děvín. Stohánek byl zároveň poustevnou i skalním hrádkem. Skalní hrádek se připomíná ve 14. století a v roce 1444 ho vypálilo Lužické šestiměstí a potom už nebyl tak významný. Svůj význam získal až ve století 18., kdy v roce 1740 se tady uvidlil poustevník a zanechal zde stopy, vytesanou skalní místnost a zbytky po křížové cestě. To všechno tady můžete vidět, takže přijďte k nám a užijte si ticho lesů.